Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Vítám vás u poslechu dalšího dílu podcastu Zapojme všechny. Mým dnešním hostem je Ruth Veselá, která od roku 2006 pracuje v Člověku v tísni, má zkušenosti z vyloučených lokalit na Kladně a v Praze a v tuto chvíli pracuje jako metodička poradenství pro mladistvé ze sociálně znevýhodněného prostředí. Dobrý den, ahoj. Dobrý den, ahoj. My už jsme si s Rudkou povídali o tom, jak funguje sociálně znevýhodněné prostředí, jaké jsou tam vazby a v čem děti a mladí lidé vyrůstají a proč se chovají zrovna tak, jak se chovají i třeba ve škole. Dneska bych na tohle naše povídání ráda navázala a více dostala i k programu, který Člověk v tísni dělá, jakým způsobem s nima pracujete, jaká je role toho poradce nebo mentora, nebo jak vlastně správně nazvat pracovníky, kteří se těmto dětem věnují a provádějí je tím vzděláváním. Úplně na úvod otázka, jak děti, s kterými vy pracujete, vnímají to vzdělávání, školu, co si vlastně nesou? Jaká je ta zkušenost, co se týče dětí ze sociálně vyloučeného prostředí? To musí být určitě specifické. Náš vzdělávací systém v velké míře počítá s tím, že rodiče, děti spoustu věcí naučí a že v té škole budou podporovat. My pracujeme s dětmi, jejichž rodiče mají převážně jenom základní vzdělání a řeší opravdu spoustu vážných existenčních problémů. S bydlením, s dluhy, s prací. Prostě mají plnou hlavu opravdu vážných starostí. Podpořit ty své děti ve studiu často neumí nebo na to nemají kapacity. A vlastně ty děti už od začátku vzdělávacího procesu nastupují do školy s handicapem. A tenhle handicap vlastně během toho vzdělávání narůstá. Od začátku něco neumí, něco nemají, v něčem od začátku vlastně vypadávají. A během toho studia, kdy tu podporu nadále nemají, se tenhle handicap jenom prohlubuje. A máte trochu label toho vlastně problematického žáka. Častá moje zkušenost je, že ty děti prostě mají pocit díky té zkušenosti s tím vzdělávacím systémem, že prostě jsou hloupé a na nic nemají a stejně se vlastně nemá smysl snažit, protože jsou neúspěšné od začátku. Je velmi těžké ty děti do toho systému zapojit, tohle nějak přerušit a ty děti motivovat, aby to takhle nevnímali, aby se rovnou nevnímali jako poražení, aby tam viděli nějakou perspektivu, že to je potřeba změnit. Tohle je vlastně strašně častý moment, že ty děti, s kterými pracujeme, do toho jdou vlastně hrozně poraženecky, že stejně na nic nemají, že stejně jako máma s tátou skončí na pracáku a že to vlastně nemá žádnou perspektivu. Protože se na ně od začátku takhle ten systém kouká, protože v něm selhávají a pak je to takové jako sebe naplňující proroctví. Když vám někdo od začátku říká, že jste hloupí a k ničemu, tak se opravdu někým bude k ničemu stanete. A to je vlastně hrozně jako moment, v kterém ty školy můžou pracovat a tomhle ty děti podpořit. Všímat si jejich jako nadání a všímat si toho, co dělají dobře a všímat si jejich pokroku a ne toho, v čem selhávají, protože toho, v čem selhávají, je samozřejmě daleko víc, ale je strašně důležité nechat ty děti zažít to, že nejsou k ničemu, že je potřeba se snažit, protože to k něčemu vede. A tenhle pocit té prohranosti vlastně má většina těch dětí, s kterými my pracujeme. Jakým způsobem s nimi tedy pracujete, abyste tohle překonali? No, my pracujeme ideálně s dětmi už v 9. třídě, aby jsme právě jim pomohli směřovat tu jejich kariéru, protože taky vlastně mají strašně malou představu, co by mohli dělat. Jo? My máme ještě jeden problém, musím zmínit, my nemáme povinnou docházku na střední škole, jako jedna z mála zemí v Evropě. My doufáme, že se teďka podaří tohleto změnit. Takže ten přechod mezi 9. a střední školou je nepovinný. Jak už jsem říkala, rodiče v tom nevidí žádnou perspektivu, aby ty děti studovaly. Zároveň toho mladého člověka chápu jako někoho, kdo už vlastně by do toho rozpočtu mohl něco přinášet. Mohl by jít na brigády, mohl by vydělávat. A naopak, ta střední škola stojí spoustu peněz. Ty rodiny musí investovat do něčeho, čemu nevěří. Jo? Takže vlastně tenhle moment je strašně rizikový v tom vzdělávání. My víme, že prostě velká část těch dětí, s kterými my pracujeme, prostě na střední vůbec nenastoupí. Tohle je první náš boj, aby ty děti na tu střední vůbec nastoupily. Ty moji kolegové se snaží s těmi dětmi probírat, co jim opravdu jde.
rozšířit tím paletu toho, co by vůbec mohli dělat, protože mají opravdu strašně malý představy, co by, protože tu představu mají jenom ze svého okolí a tam nemají úspěšné lidi v oboru, který by v tom zazářili a vydělávali by peníze a viděli by ten pokrok v tom, viděli by, že to k něčemu vede. Nemají žádné vzory v tom, že by to vzdělání vedlo k něčemu dobrému. Tak první krok je ty děti opravdu realisticky posoudit, co ty děti, jaký mají potenciál a zároveň taky, jaký mají potřeby a co by je bavilo. A zkusit jim rozšířit paletu možností, které mají. My třeba si jim snažíme představovat lidi právě úspěšní v oborech, který jsou pro ně dosažitelní. Většinou mají představu, že můžou dělat kuchaře, číšníka, kadeřníka, automechanika a tam ta představa vlastně končí, jo, zedníka. Tak v tomhle je strašně důležitý tu představu jako rozšířit a namotivovat ty děti a ty jejich rodiče k tomu, že to má nějaký smysl, protože vlastně ještě před covidem těch jako nízko kvalifikovaných pracích vlastně ty lidi vydělávali dost peněz. Bylo velmi těžké je přesvědčit, že když tu školu vystudují, že se budou mít líp než ti, kteří tu školu nemají a stejně mají dobrou práci. Pak ale vůbec to tím ten boj jako nekončí. Když nastoupíte na střední, tak to stojí vlastně spoustu peněz. Jo? Vědí to všichni rodiče dětí, 1. září je pro všechny provětrávání peněženek. Rodiny, které počítají opravdu každou korunu, je pro ně kuchařský kufřík za 4 000 strašně velká investice. Jo? I tohle může znamenat učebnice angličtiny za 500, jsou to strašně velký peníze. Adaptační kurz, který je opravdu potřeba, aby tam ty děti jeli. Tohle samo může být důvodem, proč ty děti na tu školu sice nastoupí, ale během 1. měsíce ji nechají. Jo. Další věc je, že většinou ty děti, s kterými pracujeme, chodí na základky, kde ta úroveň těch jejich znalostí je prostě nižší. Pokud se dostanou na dobrý obor, tak jsou opravdu velmi pozadu a rovnou se zase vyrovnávají s tím, že jsou ty, kteří to neumí, kteří v něčem selhávají rovnou od začátku. Jo. Tam je strašně potřeba ty děti v tomhle podpořit a to právě ideálně ve spolupráci se školou, s učiteli, zajišťují ty moji kolegové. My máme program retrostipendií, který je vlastně naším hlavním motivačním nástrojem v práci s těmi mladými lidmi. Ta idea toho programu je prostě zvýšit obecně hladinu vzdělání v tomhle světě sociálního vyloučení. A pro nás je důležité, aby ty děti do té školy chodili a aby měli výsledky, s kterými tu školu dostudují. Jo. Takže sledujeme v tom programu docházku, nesmí mít neomluvené hodiny, nesmí mít víc než 20% omluvených a pak sledujeme prospěchy, nesmí propadat, nesmí mít neklasifikované předměty. A pak, když splní ty naše podmínky, tak dostávají 1000 nebo 1500. A v čem se ten náš program liší od těch vlastně dalších je, že je to úzce navázaný na spolupráci právě s těmi mými kolegy poradci. To dítě, které je v tom našem stipendijním programu, se přinejmenším minimálně jednou za měsíc musí s tím naším poradcem potkat, musí spoluprobrat tu školu a musí si od nás nechat pomoct. Jo. Takhle vlastně my můžeme předcházet těm průšvihům, které by mohly přijít z toho, že právě ty děti mají nějaké díry ve vzdělání. Že vlastně můžeme tou školou takhle provázet i tím doučováním. A zároveň nám to dá prostor navázat s těmi dětmi vztah, na kterém vlastně ta naše práce stojí. Vždycky je to založené na individuálním vztahu s tím dítětem, který má ten poradce a zároveň si musí zachovat jistou balanci mezi tím, že jste prostě starší kamarád a mentor, kterému to dítě svěřuje daleko širší paletu problémů než jenom ta školní a zároveň se ale musíte udržet autoritu toho poradce, který to dítě může někam směřovat. A pokud ty děti na té střední škole vydrží, tak vlastně ten stipendijní program mohou čerpat po celou dobu studia. A vlastně mají s tím i tuhle podporu. My jim můžeme zapůjčit počítače a internet. A to, že se úplně běžně počítá, že ty děti mají dobré připojení, že pracují na počítači, že mají vlastně dostupnost těchto všech informací, je úplně běžné v normálním světě. A to vyloučení těch dětí našich je i také v tom, že k tomuhle neměli rovný přístup. A je to zdroj informací, který je strašně důležitý. Samozřejmě druhá stránka je, že to je velmi nebezpečné prostředí a jak se tam ty naše děti chovají a to my se taky snažíme nějak korigovat a směřovat a v tomhle ty děti poučovat. Tak to je první. To je, a pak vlastně často, když se nám ty děti nepodaří nasměřovat správně, což se nám stává často, protože rádi chodí na školu, kde to pro ně bude jednodušší, my je pořád tlačíme do větších, do komplikovanějších škol, tak se strašně často stane, že nastoupí na obor, který je prostě vůbec nebaví a není pro ně. Tak v tom případě my se pak snažíme je nasměrovat na jiný obor a zařídit přestup, aby to neskončilo tím, že úplně ukončí střední vzdělávání, ale často se to stává. Jaká je úspěšnost tohoto vašeho programu? No, pořád je to tak, že a pořád to kladu na srdce mým kolegům. Pracujeme s opravdu strašně složitou cílovou skupinou. Jsou to děti ve složitém věku. Pochází ze složitého prostředí a mají opravdu zkušenosti velmi i traumatický, daleko dospělejší než jejich vrstevníci a je opravdu těžké je zaujmout. Přesvědčit je, překročit všechny tyhle překážky a pokračovat v tom vzdělávání.
A strašně často úspěšní nejsme. My máme ty měřítka trochu jinak nastavený, my se radujeme z každé písemky, co se těm dětem povede, z každého reparátu, který zvládnou, z každého pololetí, který absolvují, protože i to věřím, že vlastně něco dobrého přinese těm dětem. A člověk tohle musí mít pořád na vědomí. My, stejně jako učitelé, kteří investují do těch dětí, tak pořád musí vědět, že to, že se to nezdaří a nezdaří se to často, není tím, že by selhali, ale že to prostředí, s kterým bojují, je opravdu strašně silné. Já jsem teďka dávala dohromady zpětně za 3 roky důvody, proč ty děti v našich službách z těch služeb vypadávaly. Ty rodiny se často stěhují, to je jeden z častých důvodů, proč ty děti nepokračují, protože už si na tom novém místě nenajdou školu. Musím říct, taky hodně důvodů, proč to ukončovali, že nám otěhotněli ty slečny, co vlastně výborně studovali. A v momentě, kdy máte dítě, tak opravdu se vrátí do toho vzdělávacího systému. Bez toho supportu, který byste k tomu potřebovali, prostě vlastně nejde. Jo. Když jsme u té spolupráce se školou a s vámi, daří se vám to? Tohle je už jeden ze zdrojů těch dětí v našem programu, že nás právě osloví výchovní poradkyně na školách, že to dítě potřebuje podporu a jestli my to, tenhle support můžeme poskytnout. S těmi učiteli, kde jsou otevřené pro nás dveře, tak spolupracujeme strašně rádi. A myslím, že ta idea je, a opravdu se po spolupráci snažíme, protože to taky samozřejmě daleko líp funguje. Ale samozřejmě to vždycky z naší strany musí být zvědomím toho dítěte. Jo? My nikdy, naše role je kopat za zájem toho dítěte a vždycky i ta spolupráce s tou školou je dohodnutá s tím dítětem. Ale samozřejmě ho můžeme daleko líp podpořit, když zaprvé máme prostor vysvětlit tu situaci tomu učiteli, proč to dítě funguje, jak funguje. A když se pak můžeme domlouvat na té podpoře, když my víme třeba, co přesně to s tím dítětem máme doučit. Pak vlastně v ideálním případě, když se spojí těch aktérů víc, když jsme to třeba my, když je to škola, a když pak se podaří vlastně stabilizovat i tu situaci v té rodině. My naštěstí člověk v tísni vedle vzdělávacích služeb, kde pracuji já, jsou ještě na každé pobočce máme kolegy, kteří dělají terénní práci, kteří dělají jako terénní poradenství, kteří dělají dluhové poradce. A vlastně v tomhle můžeme těm rodinám ulehčit s těmi problémy, které mají. A pak je samozřejmě daleko větší prostor pro to soustředit se na to vzdělání toho dítěte. Vrátím se do 9. třídy. Kdy se děti vybírají obor, na který půjdou. Tam role kariérního poradce může být taky docela zásadní, důležitá, minimálně, že si s tím dítětem třeba někdo osobně sedne, popovídá, co by ho bavilo, popřípadě dá tu širší nabídku těch oborů, trošku otevře ten obzor těmhle dětem. Napadá tě ještě něco dalšího? Naší zkušenosti ty děti třeba hezky fungují na té základní škole a pak právě přijde ta puberta. A to už je jako 7., 8. třída, kdy ty děti najednou začnou nefungovat strašně. A je to moment, kdy vlastně už je strašně potřeba, aby právě nějaký dobrý člověk, třeba kariérní proces, s nimi vlastně tohle začal probírat. Ale byl i vlastně ku pomoci v jiných problémech. Tam to ty moji kolegové opravdu u nás to není jenom ta školní podpora, je to prostě daleko širší spektrum. Opravdu jsou to spíš starší kamarádi nebo mentoři. Protože ty děti řeší opravdu obecně, je to strašně složitý věk u nás znásobený tím prostředím. Řeší spoustu dalších problémů a potřebují v tom nějakou pomoc. A třeba ty rodiče v tomhle nemají tak blízký vztah a tu pomoc nenabízejí. Tak je strašně důležité, že berete vážně ty děti, berete vážně, co říkají a co je trápí, aby to s nima člověk řešil. Co myslím, že je pořád strašně důležité, aby ten kariérní poradce se snažil to řešit pozitivně, co těm dětem jde, na co mají potenciál, co by je bavilo, co opravdu by si přáli. A z toho vycházet, ne z toho, na co jsou blbí a co jim nejde. Je prostě potřeba je nechat zažít, že je něco, že jsou v něčem dobří a v tom se mají specializovat a za to mají bojovat. To je strašně důležitý moment, aby právě nebyly pořád ty k ničemu, ale někdo, kdo třeba opravdu hezky kreslí a hezky si hraje s malými dětmi, tak by mohl zkusit přece paní učitelku ve školce. A to, že mu nejde matika, zkusíme překonat a zkusíme se doučit. Bavili jsme se pak ještě o dalším problému a to je odcházení z důvodu těhotenství, tak třeba i ta sexuální výchova. Tohle je samozřejmě strašně důležité, protože ty děti pochází z rodin, kde to s nima nikdo neřeší opravdu. Oni na jednu stranu ten sex mají hrozně nablízko, až tak nablízko, že by to nechtěli, a na druhou stranu nikdo je neomezuje v tom, na co koukají na počítači. Ale reálně o tom, o bezpečném sexu, o tom že máte právo říct ne a nevědí nic, to je strašně důležitá úloha těch škol, protože ty rodiče v tomhle celávají, ty děti na tohle upozorní, to myslím, že je strašně důležité. A samozřejmě, když se vrátím, tak je strašně dobře všem problémům předcházet, všimnout si, že tam takovéhle dítě máte. Od začátku vlastně zjišťovat, jestli není nějaký problém a jít za ním a nastavit ten vztah tak, aby se vlastně nebálo se ozvat a říct, že je někde problém a že potřebuje pomoc. My se s tím taky setkáváme, my jak vyplácíme ty stipendia, tak někdy nám ty děti neříkají pravdu, protože se bojí, že přijdou o to stipendium. A pak ten problém řešíme až v momentě, kdy už opravdu je neřešitelný,
když to člověk ví včas, to byla by právě taky skvělá ta spolupráce se školou, když my pak to víme včas a ta škola to ví včas, tak to společně můžeme nějak řešit. Já vlastně ještě něco jsem zapomněla zmínit, to je strašně vlastně velký vliv vrstevníků na ty naše děti. Jo. Oni většinou jsou v partě, ta přirozená jejich parta je dětí, kteří vlastně nestudují. Tam se ví, že v těch vyloučených lokalitách 2/3 dětí nepokračují ve studiu. Ten čas se tráví vlastně opravdu hodně na počítači, hodně se jako takové lelkuje a posedává a povídá. Vlastně se děti pořád strašně nudí. Jo. Ten vliv těch vrstevníků je strašně silný. Strašně blízko mají všechny sociopatologické jevy, jako je kriminalita, drobná kriminalita, závislosti. A tohle je vlastně další moment, kdy my se s těma dětmi snažíme pracovat. A snažíme se jim nějak nabízet alternativu, dobře ten čas trávit. Jo. My s nimi buď pracujeme individuálně, vlastně už jsem říkala v tom mentorském vztahu, kde ale taky se snažíme právě najít, co těm dětem jde a podpořit, třeba jim zaplatit kroužek, na co naštěstí máme finance, nebo a jde taky o to těm dětem v tomhle tom trávení volného času otevřít trochu dveře z té sociálně vyloučené lokality. My jezdíme na takové, my se ty děti podpořené naše snažíme združovat do takových vrstevnických skupin, vlastně náhradu těch jejich part, ale v těchto skupinách všechny ty děcka studují a tam najednou to něco znamená, že studujete a nejste trochu za blbečka, že jste na té škole, ale všichni tam studují. A s těma dětma pak právě jezdíme, děláme různé volnočasové aktivity, jezdíme na takové veliké výjezdy, kdy právě se snažíme jim otvírat dveře, snažíme se jim ukázat místa, které nikdy neviděli. Tam je taky pak prostor na to navázat ten vztah, taky prostor na to si opravdu povídat a pak vylezou věci, které člověk by se nedozvěděl a pak je může řešit. Jo. Myslím, že to je strašně důležitý moment, ten vytvořit alternativu té party pouliční, kde ty děti vlastně se navzájem jako trochu táhnou dál. No. Ale taky samozřejmě pořád platí, že to nefunguje vždycky. My jsme právě takhle byli na horách a vlastně opravdu oni nevystračí nos z té vyloučené lokality. A dělali jsme tam ohni v krvu a ten kluk říká, tady žijem takovým ty kopce okolo, ten starodávný způsob života. A vlastně to na ně udělalo strašný dojem. Pak jsme vyjeli na koňskou farmu, kde musím říct, že i ty vlastně největší frajery úplně dojali ty koně, jo, protože to nikdy nezažili, nikdy na koních nejezdili a tam kolem toho našeho táboru běhali koně a najednou vlastně ty děti úplně zíhly, jo, i děti, které vlastně jsou opravdu ostrý, jo, to jim, jako tohle to jim dopřává dobrý zážit,